Extrakce informací z řeči. Jaké informace máme v řeči? Zkuste popřemýšlet, co vás všechno napadne. No, je jich celkem dost. Já to vemu po směru hodinových ručiček. Teď se budeme bavit, vzhledem k tomu, že jsme tady datová analytika, big data, takže se budeme bavit o jakoby záznamech. A v tom záznamu, v nějakém řečovém záznamu kohokoliv, je schovaná identita toho člověka, to znamená, můžeme ho porovnávat, pohlaví, nějaký obsah, to znamená, vlastně, kdybyste to přepsali do textu, věk je tam schovaný, pokud by šlo o telefonní záznamy, nějakým způsobem je tam schopnost toho dostat třeba i kudy to šlo, nějaký kodeky, čím to bylo nahráno, prostředí, v kterým ta nahrávka vznikla a jazyk třeba, kterým se tam mluví a tak dále. Je tam spousta informací a máme velmi krátký čas, takže já se jenom lehce zmíním o tady vlastně přepisu do textu, to znamená převodu toho nějakého řečového signálu do textu a pak bych spíš vám říkal něco obecnějšího, co by se vám mohlo hodit jako datovým analytikům, to znamená nějaké klasifikátory a tady tyhle ty obecnější věci. Tak, jak vlastně, co dělá nějaká ta mašinka, která vám převede řeč do textu? V podstatě vy, když, nebo i teďka já jsem nahrávaný, mám tady mikrofon a ten převádí ten můj hlas, který produkuju řečovým ústrojím na nějaký elektrický signál a ten se někam nahrává a dostanete z toho, když se to potom podíváte na počítači, dostanete tady takový signál, je to waveform se tomu říká. A tenhle ten waveform odpovídá větě, anglické větě, did you get that? A ten problém je, že v reálném světě vlastně my máme nekonečně mnoho realizací toho signálu. To did you get that může říct někdo jiný, může tady být nějaký randál okolo, já to můžu říct pomalu, rychle. A těch variací je tolik, že v podstatě jich je nekonečně mnoho. A vy ten prostor, ten nekonečný prostor, nějakým způsobem v tom rozpoznávači řečí potřebujete namapovat do takového krátkého, krásného prostoru. V počítači to budete mít několik desítek bitů, které jsou reprezentovány tady písmenkama did you get that. A to je celý ten problém. Prostě mapování v podstatě nekonečného množství realizací do nějakého krásného omezeného prostoru. V tom rozpoznávači jsou dvě důležité komponenty. Jedna z nich je akustický model a druhá z nich je jazykový model. Ten akustický model, ten v podstatě slouží k tomu, že se snaží vzít to audio a vlastně přepsat nebo nějakým způsobem k tomu audiu dodat takové základní jednotky, těm říkáme fonémy, asi to znáte, jestli jste z filozofické fakulty. A v podstatě vám to jenom říká, že fajn, tady tahle ta část vlastně toho signálu, který pak převedeme do nějakého spektra, odpovídá fonému D, tady je pak vedle fonem I a tak dále a tak dále. Toto je akustický model a ten jakoby dělá tu velkou černou práci, že mapuje ten nekonečný mnoho realizací signálů do nějakých těch diskrétních jednotek. Pak je tam mezi tím nějaký slovník, ten není až tak důležitý, ten nám pomáhá jenom z těch fonémů dostat nějaký slova. No a nakonec je jazykový model a ten nějakým způsobem řídí a nějakým způsobem usměrňovává ten akustický model, protože tak, jak my mluvíme, když to přepíšeme, vlastně píšeme text, nebo když se podíváte do knihy, tak ta slova nejdou za sebou tak, jak se nám líbí, ale prostě má to nějaká pravidla, máme tam nějakou gramatiku, jsme v češtině, skloňování a tak dále. Takže ten jazykový model tomu dává jakýsi smysl. Kdybychom to přepsali čistě do fonému, tak se v tom úplně tolik nevyznáte. Jo, kdybyste si to přečetli, tak vám to sluchem dojde, ale jako vyloženě číst ten fonický přepis není úplně fajn. Takže k tomu je tam potom tento jazykový model. No a výstupem toho celého je teda buď text, to znamená, máte nějaký vlastně ty slova s nějakým časováním a s nějakýma potom čísilkama, co jsou nějaké pravděpodobnosti nebo likelihood. To je z toho důvodu, že ten rozpoznávač si není jistý. On prostě vám dá vždycky to nejlepší, co si myslí, ale to nemusí být zdaleka pravda, takže v datové analytice vždycky minimálně v té řečové je dobré přemýšlet nad tím,
to, co jsem dostal, je to nejlepší, co si myslí ten rozpoznávač, nebo můžu dostat víc, můžu dostat třeba nějaké paralelní hypotézy nebo něco takového. Samozřejmě to jde a potom se to dá třeba i převést do nějakého rozumného grafu, kdy pro nějakou nahrávku můžete mít nějaké časové biny a pro každý ten bin můžete mít seznam slov s nějakýma pravděpodobnostma a pak to můžete využít k tomu, že v případě, že ten rozpoznávač udělá někde chybu, tak vy stejně jakoby to, co tam bylo řečeno, zjistíte, protože to může být na druhé nebo třetí pravděpodobné, jako třetí pravděpodobné třeba slovo. Tak, tady bych skončil něco k řeči a spíš trošku obecněji. Jak jsem říkal, nebo možná jsem říkal, akustický model, to je v podstatě to klasifikátor. Je to jakási mašinka, kterou vy naučíte, aby vám klasifikovala nějaké objekty, v našem případě to je nějaké spektrum, ale to můžete mít mašinku, kterou naučíte, aby vám klasifikovala, aby porozpoznala, co je to čtvereček. No a potom vy, jak tu mašinku naučíte, tak jí dáváte ty objekty a ptáte se, jo, je to čtvereček, ano, ano, super, to je čtvereček, a co je tady toto, no, to nevím. To je kolečko, to jsem třeba neviděl během trénování. Jo? Takže toto je klasifikátor. Z praktického pohledu v řeči tam máme teďka dva jakési druhy klasifikátorů. Ten starší historicky jsou nějaké skryté Markové modely. Víceméně jde o to, že každý ten fonem z toho slova did you get that je reprezentován ničím takovým, to je skrytý Markov model a uvnitř jsou potom nějaké Gaussovky, to znamená nějaké pravděpodobnostní rozložení tady těch příznaků z toho spektra, které bereme jako vstup, to je kvůli tomu, že respektujeme, jak funguje v lidském vlastně u lidí kochlea, která vám převádí, ten signál vám převádí do nějakých frekvenčních příznaků a ty jdou potom tím nervem do mozku a vy tomu potom rozumíte. Takže to jsou skryté Markové modely a jenom, abyste měli představu, úplně vezmeme nejjednodušší případ, nejjednodušší úlohu, a to je detekce pohlaví z řeči. To znamená, budeme mít nahrávku a my chceme říct, mluvil tam kluk nebo tam mluvila holka. Jak to uděláme? Je to machine learning, potřebujeme data. To znamená, my potřebujeme mít hromadu nahrávek od kluků a hromadu nahrávek od holek. Tak, a teďka. Potřebujeme si zvolit nějaký příznak, nebo nějaké příznaky, něco na základě čeho, vlastně, co budeme sypat do toho klasifikátoru. No a to nejjednodušší, co asi můžeme vzít, je, že vezmeme celou tu nahrávku toho jednoho řečníka a spočítáme průměrnou hodnotu základního tónu, frekvence základního tónu. A to je takový rozumný příznak, protože víme, že kluci prostě mluví tím hlubokým hlasem, a tím, co holky mluví vysokým hláskem. A to jsou prostě dvě jakási čísla, které mohou být krásně separovatelná a můžeme vlastně ten klasifikátor na to dobře naučit. Tudíž vezmeme si data od kluků a tady vlastně je ta frekvence toho základního tónu, to jedno číslo z té nahrávky. No a když bychom to hodili na nějakou hromadu, tak zjistíme, že nám se to ku podivu vypadá jako Gaussovka a potom to vlastně můžeme vlastně přepočítat do nějakého pravděpodobnostního rozložení a to samé uděláme pro holky a skončíme vlastně s nějakým rozložením pro kluky, rozložením pro holky. Potom, když nám přijde neznámá nahrávka a my potřebujeme zjistit kluk-holka, tak si zase spočítáme tu frekvenci základního tónu průměrnou, dostaneme to jedno dato, to jedno číslo, podíváme se na osu x a zjistíme, tak modelu klukovi, tomu se to nelíbí, to je tady malá věrohodnost, ale pro model holky to celkem sedí, takže voilà, nahrávce mluvila holka. To je ten nejtriviálnější asi případ nějakého takového klasifikátoru postaveného vlastně na Gaussovských modelech. Druhý, když bychom měli dvojrozměrný prostor, tak potom vlastně ty třídy dvě můžou vypadat třeba takto, tady je nějaká ta separační linie těch dvou modelů. Tak a druhý typ klasifikátoru, který v dnešní době zaznamenává velký boom a myslím, že tady po mně Michal o tom bude ještě trošku mluvit, jsou umělé neuronové sítě. Je to zase jakýsi aparát, který je inspirován biologickými neurony, to znamená, jsou tam nějaké prvky, které berou nějaké vstupy, tak jak neuron, uvnitř se potom nějak rozhodnou a až se rozhodnou, tak zase
to posílají dál do dalších neuronů. Kdybychom to vlastně namalovali nějak technicky, tak ta umělá neuronová síť nebo klasifikátor postavený na umělých neuronových sítích může vypadat takto, kdy tady máme modrý vstup, což je vlastně v tomto případě pětidimenzionální nějaký vektor, to znamená, má pět nějakých čísel a toto je jakoby nějaká první vrstva, druhá vrstva a tady je nějaký výstup. Tady ta velká kulička, to je ten jeden umělý neuron a on dělá v podstatě to, že veme ty vstupy, všechny, nejdřív se ty vstupy naváhují tady nějakými vahami, to znamená vynásobí se nějakým číslem, vleze to dovnitř do toho neuronu, tam je sčítačka, všechno se sečte, pak se aplikuje jenom nějaký bias, to není podstatné, a uvnitř toho neuronu je ještě nelinearita, nějaká nelineární funkce. Pro nás stačí třeba, může tam být takzvaná sigmoida, to znamená, je to funkce, která je od minus nekonečna, tady takhle třeba na minus jedničce a pak tam někde, takhle je tam takový kopeček nahoru a pak to zase do nekonečna jede třeba v jedničce. A to je vlastně to místo, kde se dělá to rozhodnutí na té nelinearitě. No a to rozhodnutí, vlastně ten výstup z té funkce se propakuje dál do další vrstvy a tak dále, až dostanete nějaký výstup. A to je pak otázka, co vy si řeknete, že chcete, aby byl ten výstup. Nebudu tady víc mluvit o tom, jak se to trénuje. Kdyby vás to zajímalo, jsem o tom měl přednášku, myslím, loni na Barcampu, tak se na to můžete podívat. A pojďme se podívat spíš na nějaký příklad. Mám tady nějaký datový set dvourozměrný, kde máme červenou třídu, která bude nám reprezentovat na výstupu této sítě nebo této sítě jedničku, a modrou třídu, můžou být třeba ty kluci, to je jedno, bude na výstupu té sítě reprezentováno nulou. A vstup té sítě X1, X2, do toho jdou tady tyhle ty čísla vlastně z těch souřadnic, které tady máme, X1 a X2. A teďka, co uděláme, vezmeme tato data a budeme ty sítě trénovat a budeme se dívat, co se uvnitř děje. Tak, jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Jinak rozdíl je, že tady nahoře máme síť, která má 3 neurony a tady máme síť, která má 30 neuronů ve skryté vrstvě. A pustíme trénování. Teďka vlastně do té sítě sypeme ta data vstupní a tak, jak se to hejbáte vždycky po nějakým subsetu dat, já nevím, potřeba po 100 prvcích. Teď, jak se to zastaví, tak to znamená, skončila jedna epocha a jedna epocha je, že jsme zpropagovali všechny data přes tu síť. A toto je vlastně výstup té neuronové sítě pro tenhle ten prostor, kdy černá barva znamená, jakoby ten Y je nula a ta bílá barva znamená, že ten Y, ten výstup je jedna. A cílem je, aby vlastně ta jednička pokrývala tady tuhle tu červenou třídu a zbytek to černý, ta nula, pokrývala tu modrou třídu. A jak vidíte vlastně, tak už po nějakých 3-4 iteracích už ta neuronová síť jí došlo zhruba, co se po ní chce a už se vám naučila tady krásně klasifikovat červený body, vám tady říká, hele, tam je jednička, ta je tak, jak to chci. Co je možná dobré zmínit, je, že to posunu dál, když to skončí, to trénování, po nějakých 20 epochách, tak to skončí takhle. Pokud budete dělat machine learning a budete vlastně pracovat s klasifikátory, je dobré si uvědomit, že ty klasifikátory můžou mít někdy problém zaprvé s přetrénováním, když máte velký model, který má v sobě moc parametrů, moc neuronů, ale máte málo dat, tak potom může dojít k něčemu takovému. Jo, prostě toto už vypadá jako přetrénované. A mimo to, některé třeba klasifikátory nebo vlastně tyhle ty machine learning přístupy můžou mít problémy s neviděnými daty. Ono vám to krásně klasifikuje tady vlastně ta data, která jste do toho dali, ale já pokud bych vzal dato, které je někde úplně mimo, tak se to dato může krásně trefit vlastně, jak vidíte, tak tady asi je nějaká taková linie, to pokračuje a ta neuronová síť má v tomto okamžiku klidně může říct, jo, to je prostě červená třída. Přitom vy jako člověk se na to podíváte a říkáte si, no tak já to si nejsem zrovna jistý, protože to je dato, které jsem nikdy neviděl. Jo, a jako tak to je trošku odvážné tohle tvrdit. Takže pozor na to. Toto může se vám stávat. A vy, když budete pracovat vlastně s těmi big data, nebo pracujete s datovou analytikou a používáte tam nějaké, ať už je to rozpoznávače řeči, cokoliv, může to být tady rozpoznávače obrazu z kamer, vy vždycky v těch algoritmech, jak už říkal Adam, vždycky v těch algoritmech se snažíte dosahovat nějakou accuracy.
při tom machine learning. To znamená, máte nějaká trénovací data, na tom natrénujete nějakou tu vaši mašinku a chcete, abyste dosáhli co největší accuracy, co největší přesnosti. No, jak toho dosáhnout? Můžete toho dosáhnout tím, že budete do toho sypat více a více a více dat. Tak jak Adam říkal, před 10 lety měli, já nevím, 10 na 7, teď mají 10 na 14 pixelů. Přidáváte data, přidáváním dat dostáváte prostě větší úspěšnost. Jedna možnost. Problém bývá, že vy ty data nemůžete většinou přidávat do nekonečna, protože někdy ty data se draze platí. Jo? U nás třeba v řeči, pokud bychom chtěli opravdu jako vážně konkurovat Google, těch dat bychom museli mít tolik, že to bylo prostě miliony a miliony dolarů. Za to jenom nakoupit ta data, která člověk přepíše, aby my jsme na to mohli něco natrénovat. Takže dřív nebo později se možná dostanete do místa, kde jakoby končíte, protože na to nemáte peníze. Pak vám nezbyde nic jiného, když nemáte svaly, musíte mít mozek, to znamená, musíte začít přemýšlet a musíte začít vymýšlet lepší algoritmy, lepší klasifikátory, robustnější a samozřejmě accuracy získáte taky tím, že budete mít lepší algoritmy. No a nejlepší je... Teď jsem si tam dal tmu. Nejlepší je, když to spojíte, takže budete mít i ty svaly, i ten mozek a získáte asi z toho nejvíc. Poznámka ještě, ta závislost úspěšnosti na datech je většinou silně nelineární. To znamená, vy na to, abyste získali zase nějaké další 1%, třeba musíte zdvojnásobit množství trénovacích dat nebo zdesetinásobit a tak dále. Takže pozor na to, to jsou věci, které vás můžou čekat. Tak, pokud byste si chtěli hrát třeba zpracováním řeči nebo si zkoušet nějaký takovýhle klasifikátory z něčeho takového, tak data musíte si koupit, už jsou i databáze, které se dají stáhnout zadarmo. Musíte mít někoho, nebo musíte mít ty znalosti, vědět jak na to. A třetí asi důležitá věc, potřebujete nějaký nástroje, jak tohle to celé stavět. Asi je nezrovna efektivní, když sednete a začnete to všechno od nuly psát v nějakým C-čku. Sice je to fajn, protože se dozvíte spoustu věcí tím, že si to opravdu od nuly naimplementujete. Na druhou stranu, než se někam dostanete, tak může uběhnout x let. Takže je dobré používat nějaké nástroje na toto. Já tady zmíním nástroj právě pro řeč, řečový toolkit Kaldi. Je to věc, na které se tady spolu podílíme jako univerzita na vývoji a už to používají lidi v Microsoftu, Googlu, Amazonu a tak dále. Všechny tyhle velké firmy během posledních 2-3 let udělali velký boom v řeči, však všichni, kdo máte mobily, tak už víte, že tam máte nějaké diktování a nějaké tady tyhle ty věci. Takže ten pokrok vlastně se tady teďka stal. Není to tak dávno, ještě před 5 lety jsme mluvili, jakože to, co tady děláme, tak to ani v Google neumí, tak už to v Google umí. A tenhle ten nástroj je velmi, vlastně ten toolkit je velmi, velmi dobrý v tom, že stáhnete, make install, pustíte a už si můžete hrát s ničím. Takže pokud byste chtěli, doporučuji. Na závěr bych se zmínil rád o využití, vlastně čemu vlastně tady ty řečové technologie jsou dobré. V současné době je tady buzzword, aspoň v tom našem řečovém světě, a to je speech analytics. To znamená vytěžování jakékoliv informace z řečových nahrávek, které nějakým způsobem jdou ve firmách nebo kdekoliv okolo vás. A jako jeden z příkladů může být, kde se tohleto dá pěkně aplikovat, jsou call centra. Nevím, jestli někdo z vás měl tu možnost být jako brigádník nebo jako zaměstnanec, operátor v call centru. To jsou takoví ti lidi, co sedí s těma mikrofonama, sluchátkama a vždycky jim počítač vytočí číslo a oni se představí a teď vám v 8 večer volají a snaží se vám něco vnutit nebo z vás vytáhnout nějaké informace. A třeba call centra je vlastně takový biznis, kde samozřejmě potřebujete zvyšovat efektivitu, snižovat náklady a tak dále, tak jak to platí všude. A je tlak na operátory, aby prostě uzavírali co nejvíc, já nevím, smluv, zjistili co nejvíc informací o těch lidí. A pokud ten operátor není efektivní, tak obvykle se to, když tam nejsou zapojeny ty řečové technologie, děje tak, že nějaký manažer
prostě si poslouchá třeba nahrávky nebo to nějak ad hoc zjišťuje. Samozřejmě v momentě, kdy nasadíme řečové technologie, tak všechno nějakým způsobem jde přes počítač a počítač vám krásně vyhodnotí, fajn, tenhle ten operátor v tomhletom hovoru se nepředstavil, protože oni mají nějaké skripty a je možný přepisem řeči nebo detektorem klíčových slov zkontrolovat, jestli on dodržuje ten daný skript. Je možné zkontrolovat, jestli neskáče do řeči tomu, komu volá, nebo jestli třeba dlouho neváhá, když mu někdo něco řekne na druhé straně, tak on teďka je zaražený a teď neví, 10-5 vteřin přemýšlí, co mu má odpovědět, špatně. To by se mu nemělo stávat. Jestli tam nepadají sprostá slova, jestli tam nejsou nějaké emoce a tak dále. Takže to je všechno, vlastně mašina toto všechno zjistí, vyplivne manažerovi, tenhle operátor na tom není zrovna dobře, on se na to podívá, pošle ho na přeškolení nebo ho vyhodí. Takže jeden z příkladů, kde se dá aplikovat řečová analytika. Tak, na závěr. Vytěžování informací z řeči je přesně ten případ, nebo ideální případ pro toto jsou právě big data. Je to hromada nějakého sena nebo hromada prostě informací, které máte a vy se v tom nevyznáte a potřebujete v té hromadě najít ty 4-5 kousíčků té cenné informace, tak toto je místo, kde řečové technologie v současné době mají své jasné uplatnění a už tam uplatňovány jsou. Pořád jsem trošku skeptický k tomu, že v dnešní době bych si dovolil mít nějak řečově ovládaného robota, který bude někoho někde operovat, anebo řečově ovládané auto, nebo kokpit, protože pořád jsou to technologie, jsou to automatické stroje, i lidé dělají chyby, to znamená, ne vždycky všemu vždy rozumíte. A ta úspěšnost jakoby v těchto aplikacích si nemyslím, že ještě taková, pokud jde o život, aby tam to nasazení bylo. Nicméně big data a řečové technologie jsou jednoznačně v současné době dobré věci. Tak, děkuji. My ti moc krát děkujeme za extrémně zajímavou přednášku. Já se musím přiznat, že co se týče neuronových sítí, tak vím přesně, o co jde, ale ještě jsem ji nikdy nevěděl tak krásně umělecky stvárněný. Ten obrázek byl úplně úžasný. Chtěl jsem se zeptat, asi jsi nečekal takovou otázku, to si kreslíš sám, nebo máš grafika na to? To si kreslím sám. Proč mě se nechce vyrábět slidy v PowerPointu, tak je to rychlejší to namalovat, fixovat a oskenovat. Paráda, když bych uměl taky tak kreslit. A teďka nechám prostor na otázky z publika. Jo, dotaz byl, že jestli se používají nějaké kontextové informace. Ano, používají se kontextové informace, to všechno je v jazykovém modelu, to znamená, pokud bychom přepisovali třeba přednášky nebo něco takového, tak samozřejmě chceme adaptovat jazykový model na přednášky, aby tam byla ta slova, to pokrytí toho slovníku a jiné to bude u přednášek na lékařské fakultě, jinak na právech. A mimo to zase v dnešní době začínají se aplikovat neuronové sítě i v jazykových modelech s tím, že jsou rekurentní, to znamená, oni si třeba nějakým způsobem pamatují i jakoby minulost, kontext, je v nich zpětná vazba a tím pádem oni jsou schopni dopředu jakoby predikovat ta slova a usměrňovat ten jazykový model na základě toho, jak ta věta začala a jak ta věta vlastně se rozvíjí v čase, což většinou ty standardní modely jako nějaké statistické trigramy nedělají. Jo, takže určitě kontext, cokoliv, jakákoliv informace pro adaptaci na řečníka, na jazyk, na téma, kterou do toho strčíte, tak je užitečná a používá se. Tady vidím další dotaz. Ta čeština má vždycky a bude mít asi handicap v tom, že máme inflexní jazyk, takže máme prostě milionový slovník, což angličtina nemá. Jo, angličtina, milionový slovník jsem v angličtině ještě neviděl.
A druhá věc, máme málo dat. Je nás 10 milionů anglicky mluvících, prostě máte, to máte, nevím, jestli stovky milionů nebo miliardy, ale prostě těch dat je tam řádově víc. Takže angličtina bude mít vždycky náskok v tomto. Jo, za předpokladu, že bychom měli data, měli bychom, tak můžeme dohnat, ale i tak prostě inflexní. Ono zase závisí, co znamená jakoby nepřesnost. Jo? Jestli vám to slovo to rozpozná dobře jako kořen, ale budete mít jinou koncovku, tak jestli to berete jako chybu nebo ne. Pokud to berete jako chybu, ano, prostě ty rozpoznávači v tomhle chybovat budou. Pokud řeknete fajn, ten kořen je dobře, tak tam chybí, je tam jiná koncovka, tak můžeme se tvářit, jako že by to mohlo být srovnatelné s tou angličtinou. Pozitivní, negativní emoce. Já vám to řeknu takto. Pokud my máme a jako jsou dostupné robustní a dobré algoritmy a tady ty machine learning nástroje na to, aby jsme něco takového vyrobili. Zásadní problém v tomto je, že vy potřebujete reálná data. A tady je problém v tom, že kdykoliv, kdokoliv zkoušel trénovat detektor emocí, tak databáze byly od herců. To nejsou reálná data. Ono vám to krásně rozpozná, když pak tam pustíte nějaký film nebo pustíte něco takového, herci hrajou, teď jsou naštvaní, bude to perfektně fungovat. Ale prostě v tom reálu je to jinak. A tady je nejhorší dostat, vlastně mít ta data, anotovaný data a mít ty kvanta těch telefonních hovorů třeba v tom call centru a někdo musí poslouchat a někdo musí rozhodnout, tak teď ten člověk je naštvaný. A teď není. A teď na tom natrénovat, pak to bude fungovat. Ale pokud máte ten mismatch, jakože máte umělý data od herců, jakože vám tam předstírají, že jsou naštvaní, tak v tom reálu to moc nefunguje. Tak já moc krát děkuju. Je to téma těžko vyčerpatelné, myslím si, že to zvládneme třeba večer. A posledem se dál, děkuju. Jo, díky.